co má podobnou, všemožnou. Chytne tě nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdí víc, jak z televize blbá nejdou. Posílám čeky magu, který musím vykrat Penex. Jsem 100 na ex, vrtá mi to v hlavě víc jak na Rex. Zdravím Turok, Poj, Slaforelka, Mira 2. Zdravím Vinohrady, Libeň, Žižkov, je to raz, dva. Nastavím tempomat a budu řvát jak pirát. Jo, mám tu skvol, sklad a taky privát. A do tvý čtvrtí vstoupím jak na výpravě křižák. 1978 základka, made in Jižák. Přesně jak Rolexy, každý za svý kodexy. Před školama z MP3 v podzemní kolexi. Chceme ven, smagle, vetchy, bis a marná sná. Z tvojí čtvrti je kult větší jak Sparta Praha. Město z prachu, v prach se obrátí. Město plný prachu, všichni v něm otroci a nebo domádi. A ráno vyjde slunce a city je těžší o pár osudů. Rozmácených zastávek a plných fast foodů. Každý rok má v sobě skrytý